Zadáním dnešního úkolu jsou ryby. Máme nějakou rybu, kterou se šlápli. Ty jsi nikdy v životě nedělal ryby? Já hlavně neumím filetovat. Že to bude trošku tvrdší, to se prostě v soutěžích občas stává. Česko na grilu. Dnes rozhodl jediný hlas. Premiéra v sobotu večer na Primě a už nyní na Prima+.